Zdravím všechny pařny, tady je Michal Budast a vítejte u dalšího Isaaca. No, já teďka nic jiného než Isaaca nenatáčím, co taky mě moc nic jiného než Isaaca natáčet ani nebaví, takže radši zůstaneme u něj. A dneska, co si dáme, tyjo, Eve máme celné, a ještě nám Blue Womb chybí za Eve, OK. A za Judy se nám chybí Ďábel. Víte co, dáme si... Ne, vlastně minule jsme dali za Judice a dělali jsme tu Blue Womb. Mně už je to jasný. Ty jo. Tady za toho jsme hráli Greedmoth, zase to si pamatuju. A za Lazarusa, za Eidna nemáme nic. Takže, víte co, dáme si Lazaruse a uvidíme. Zkusíme za něj porazit Ďábla na Hard Mod, samozřejmě, jak jinak než na Hard Mod. A jo, s ním dostaneme vlastně pilulku. A pilulka je HP up, tak to je fajn. Pozor. Já jsem věděl, že se to stane. Nebo tak jako tušil jsem to, že se to stane, že se ty plamínky promění v normální kamarádský plamínky. Žádných z těch červených na mě ani nestih nic vystřelit. Tak ani jako penízek z nich nedostanu nic. Tak to byla teda kolosální ztráta času. Nedá se nic dělat, tady ten pokoj se mi nelíbí. Takže Půjdu sem. A co my můžeme samozřejmě... Au, sakra. Co my můžeme samozřejmě za Lazaruse udělat je, že my za něj můžeme umřít. A ty Lazarus is Rags, který máme, ten item, jak vidíte, že máme o jeden život navíc, tak ten nás znova oživí v tom samém pokoji. A budeme mít o něco víc damage a budeme mít anemic item. Takže já si myslím, že to možná někdy udělám, ale pravděpodobně až u Devil Roomu. Oh shit. Tak možná to udělám už rovnou tady. Ne, naštěstí ne. Jak na to? To modrý srdíčko jsem si každopádně brát ještě neměl. Dobrá, já musím nejdřív umřít, že jo? Je to tak. Je to tak. Hop, tak. Teď si vemu tady to. OK, máme Dead Cat. A máme o něco větší damage. Pravděpodobně to nebylo úplně to nejideálnější, co jsem mohl udělat. Ale nedá se nic dělat. Takhle jsem se prostě rozhodl, že to udělám. Škoda, že jsem tu HP a pilulku nepoužil až později. Jako ten damage up není zas tak velký, ale vidíte, že ta naše slza o něco větší je. A já bych teďka vážně ocenil aspoň dvě bomby na ty dvě modré skály. To by bylo úplně parádní a ideální. Nebo kdybych tam třeba mohl dovíst tohohle pavouka. To by bylo taky pěkný. Já teďka vlastně nemůžu dostat damage. Jinak přijdu o život. Takže opatrně. No tak, zabíj ho. Oh, jedna bomba. Paráda. Mám zbraň, tak to není vůbec zas tak špatný. Jediný, co k tomu potřebuju, je ještě Tears Upgrade. Tak a budu s tím relativně spokojený. OK, super. Mám zbraň, totiž co dělá je, když ji použijete v pokoji, tak to zmrazí všechny nepřátelé v pokoji na chviličku. Takže nenech se trefit. Tak. Takže to samozřejmě použijeme na bose, že jo, to je úplně jasný, a když bude potřeba, tak to samozřejmě můžu použít i na někoho jiného. Ale jak říkám, k tomu by se nám samozřejmě hodil Fire Aid, protože nepřátelé nebudou zmražený zas úplně tak nadlouho. Jo. Vůbec nadlouho dokonce. Až skoro nakrátko mi to přijde. Tak jo, a je to tak, že když vlastně on tam vystřelí tu svoji hlavu a dokud je to hlava a neproměnilo se to ještě toho pavouka, tak když do toho střílíte, tak to dává damage jemu. Což je docela fajn. To jsem nečekal, já jsem úplně zapomněl, že tohle dělá. Hop, tak. Sestřel, au, jeho hlavu. To by mohl být problém, když se mi teďka podaří umřít. Ne. Já bych nerad umřel teda, abych se
Přiznal, OK, nevadí, nedá se nic dělat. Hold, se s ním budeme muset vypořádat ještě jednou. To není zas takovej problém. No, asi to problém bude, protože to bude pěkně otravný. A to se nedá nic dělat. Teďka aspoň mám celý srdíčko, když nic jinýho. Tak, to jsem udělal úplně schválně tady to. Tak, protože jsem chtěl samozřejmě, aby dostával damage od toho, co tam posíláme na zemi. To byl můj plán úplně od začátku. Tak, jediný, co mě může zastavit, jsou ty jeho naváděné střely. Takže na ty si musím dát extra pozor. Teďka i naštěstí vystřelil úplně mimo. Umři, no tak, pavouku. Jako rozhodně nemám tolik damage, kolik bych chtěl mít. To každopádně. Tak, umři, pavouku, prosím. Aspoň ať je tady jenom jeden pavouk. Kdyby aspoň za náma utíkal a šlapal na tu naší krev na zemi, tak by to bylo úplně nejlepší. Třeba jak to dělal teďka. Tak, dobrý. A nakonec tady dostaneme caffeine pill z paralysis. Tak to jsem si nezasloužil teda. A já asi musím jít pryč. Tak jo, bohužel. Nedá se svítit. To nebylo úplně ideální patro. A navíc ještě na to jedno patro, kde vážně nechci Curse of the Blind, protože dostaneme Devil Rune. Pravděpodobně, když nedostanu damage teda. Tak samozřejmě, že dostaneme Curse of the Blind, že jo. Já nevím, co dostávám. Mysterious Liquid, OK. Tak, to jako není úplně nejhorší věc na světě samozřejmě. Ale není to nic extra speciálního. Jako bude to dobrý na nepřátele, který nelítají a který jsou hodně pomalí a mají tendenci stát na místě. Tak, proti všem ostatním nepřátelům to vážně zas tak dobrý nebude. A tady určitě nás žádná modrá skála nečeká. A nečeká nás ani žádný Devil Room dokonce. To se mi nelíbí. To se mi vůbec ani trošičku, ani malinko nelíbí. To, co se tady teďka se mnou děje. Jako, ne, že by nás stoprocentně nečekal Devil Room, jo? Protože pořád na ní nějakou šanci máme, když nedostaneme damage na tom, na bossovi, ale ta šance není úplně zas tak velká. Já se asi půjdu podívat do těch dvou pokojů. Vidíte, jsem tam vystřelil do zdi a oni stejně umřeli. To je na Mysterious Liquid docela dobrý. Tak, opatrně, nech se trefit. Tak, a teďka potřebuju tu modrou skálu. Když už jsem dostal tu bombu, tak tomu chci modrou skálu. Hop. A nebo aspoň ještě jeden cent, aby když půjdu do toho obchodu a budu si tam chtít něco koupit, tak abych si mohl koupit aspoň jednu nějakou malou věc za 5 centů. Když nic jinýho. A nebo můžu jít nejdřív na bosse. Já se půjdu podívat. OK, dobrý, paráda. Jsem přesně potřeboval. Takže půjdu navštívit oba ty pokoje, protože jeden z nich pravděpodobně bude knihovna, možná být nějaká dobrá kniha. Jako třeba Book of Belial nebo tak. A jeden z nich může být obchod, kde může být třeba dobrý modrý srdíčko. Jo, aha, já na to úplně zapomněl, že tady to je ten pokoj, který je zakletej, sakra. OK, tak já to risknu. Myslím si, že by tady měl být a taky, že tady byl. OK. To by znamenalo, že bych si mohl koupit jednu věc v obchodě, ale nevěděl bych, co to je za věc. To znamená, že si možná radši ty peníze pošetřím do dalšího patra, snad se do něj dostanu, a tam si koupím něco, co budu vědět, co to je. To mi přijde jako daleko, daleko lepší plán. Tohle je nějaký hnusný ten.
nějaký hnusný monstro. Celý šampionský. No, tak. No jo, ale je to přesně ten, který je pomalej a stojí na místě. Takže jako naprosto ideální cíl pro naší Mysterious Liquid. Ani si nejsem jistý, jestli to ten monstro, který skáče do vzduchu úplně. Vypadá to, že ne. Tak to bylo jednoduchý. Čekal jsem, že nám to bude trvat díl ho zabít. Bohužel. Žádný Devil Room, ale to se nedá nic dělat. Stem Cells, HP up, Shot Speed. A můžeme jít dál a snad teďka teda, tady v tom patře, už se dočkáme něčeho kloudného, něco, co nám rozhodne ten run. Protože začínám se lehce bát, abych se přiznal. O náš krk. OK. Hop. Tak, tady ten pokoj to chce na začátku co nejrychleji proběhnout, než všichni začnou střílet. Akorát si to samozřejmě musíte uvědomit, že jo. Když si to neuvědomíte dostatečně brzy, tak máte smůlu. Shit. Au, ne, já jsem do toho přímo jsem naběh. Dobrá. Můžete mě nechat bejt, nebo aspoň někdo z vás umřít? Tak, dobrý. No a tu baterku dostanu zrovna tam. Ne, že bych tu baterku nějak extrémním způsobem potřeboval, ale... No, vlastně nepotřeboval bych ji vůbec. Tenhle mě málem mě dostal teda. Ještě, že jsem byl dostatečně daleko od něj. Ne. Tady ty vůbec nemám rád. Hop. Ne, žádný takový. Naštěstí jim to trvá hrozně dlouho, než oni vystřelej. Takže mám spousta času na to, abych uhnul. Tak. Paráda. To bylo součástí plánu. Wow. Tohle už asi tak součástí plánu nebylo. To mě dost vyplašilo. Tak. OK. Já si koupím tady to, no jinak tady jako není nic, co bych chtěl. To je hloupé. A tady to je takový to, když nás něco trefí, že se všude spawnou bomby, co? A já si nejsem úplně jistý, jestli to chci. Ale evidentně to chci teda. Co dělá tady to? Flatworm? Jo, to že máme střely, který... Oh... Shit. Haha, musel jsem se na to soustředit, ale nakonec jsem to zvládnul. Tam se mi bojovat moc nechce, abych se přiznal. Podíváme se, jestli tady je Secret Room, a taky, že tady je. Super, máme docela štěstí jako na peníze, to musím říct. Bohužel mám ale zase druhou stranu smůlu na to, že v obchodech nejsou jako úplně super věci, no. To je jediný problém. Tak, ty umři. Dobrá, řekl jsem, ty umři. Mě neposlech a místo toho umřel ten druhej. Tak. Hop. Hop. Zase tady musím trošku soustředit. Ne, že by to byl úplně nějak extra těžký pokoj, ale přece jenom musím tady uhejbat milionům střel. Takže radši se budu soustředit a nedostanu damage, než... Samozřejmě, aby to dopadlo naopak. OK. Mě málem trefil. Ne, žádný takový. Zůstaň pěkně za přehradou. Oh. Já nevím, co ta karta dělá, ale pravděpodobně... Hej! Neví někdo, co se stalo? Jak to, že on nezamrz, když měl zamrznout? Já vím, že teda, jako pochopil jsem to správně, že ta karta použije asi váš spacebar item, proto se jmenuje Double Active, že jo? Ale teda... Nějak se mi to vůbec nelíbilo, protože po druhý už ten Gerdy nezamrznul vůbec.
Když jsem použil ten tu máminu pod prsenku, to bylo divný. To bylo fakt divný, no nevadí. Wow, tady něco je, já si chci vzít tady to. Me and my shadow. Tak. A já pořád nevím, co to me and my shadow dělá teda. Já vím, že máme nějaký stín, to jako vidím, ale nevidím, k čemu slouží. Don't swallow the prize. Oh shit. Tohle je problém, protože já nevím, jestli si to chci vzít nebo ne. Víte co, tak se podíváme, co to dělá. Když se podíváme na me and my shadow. Tak, me, myself and Irene. Kde to je sakra, ta věc? Takže by se to tak nemenovalo. Jmenuje se to jenom My Shadow. Ok, each time you take damage, My Shadow will spawn a familiar black charge that will attack enemies for you. Killed if it's damage too much. Oh, takže to spawne familiara, když dostanu damage a ten familiar může umřít. Aha. Ok, a co dělá to poloviční klíště? To tady nikde není. Ale vypadá to, že se mu nemůžu vyhnout, takže na tom bohužel stejně asi nezáleží. Protože ho prostě budu muset vokoštovat. Nehledě na to, co to dělá. Po případě nedělá. Tak, tenhle už by mohl umřít, že jo? Paráda. Já ani nevím, jako co tady hledám a jestli vůbec něco hledám. Pravděpodobně asi ne. Asi můžu jít pryč. Já půjdu pryč. Tak zkusím teda, ok, tik. Au, takže to je klíště, akorát vypadá jinak. Aha, dobrý. Tak, paráda. Ach jo, ono totiž na sobě nemělo ty nohy, jako má normální klíště. Normální klíště má přece takový ty nohy na sobě. A, oh shit. No naštěstí aspoň tam ten jeden umřel. Z nějakýho podivného důvodu. Tak. A, všichni umřeli. Tak tohle mi docela prošlo, musím říct. OK. Víte co, já vás pár zabiju zatím, co budete zmražený. A tím párem jsem myslel prostě doslova dva. Abych si to trošku ujednušil. Jako tady to nebyl rozhodně zase tak těžký pokoj, jo. Abych musel používat tu mám zbrá, ale oh shit. Dobrá, nevadí. Ještě pořád jsme nedostali damage. A navíc se můžu dostat k té kartě. A je to judgment karta. Tak pojď. Dej mi něco hustýho. Koukám, že náš familiar je tady ta věc. Zajímavé. Tak. Pojď. Ne, srdíčka nepotřebuju. Cokoliv, jenom ne srdíčka, hele chlapče. A jako klíče taky ne. Já potřebuji vlastně jenom ten item. Jediný, co chci, je ten item. Tak mi ho koukej navalit. Koukám, že je čím dál tím těžší, aby se nám vyplatil tady ten. A nakonec dostaneme bambou. Co je sakra bambou? Beggarhead. Round the room and picks up any nearby coins. Každých 6 peněz. Každých 6 peněz se vyvine. Fire steers in the same direction. Chase enemies slowly and deal contact damage. Also continue to collect random pickups similar to Bum Friend. Wow. Some shit. Myslím, že jsem si dal damage vlastní bombou, protože jsem omylem zmáčknul blbej čudlík. No, tak aspoň, že tady máme ty srdíčka teda. Počkat. Oni, ty familiéři, což jste si určitě všimli už, jsou u nás pořád, dokud nedostanou tolik damage na to, aby umřeli. No tak, to je hustý ale. To musím říct, že se mi jako item opravdu líbí. Tak,
Já jsem si říkal, že to bude nějaký stupidní. Víte co, a budou jenom na pokoj, nebo něco tak... Jako, oh shit. A tady v tom pokoji ty bomby jsou docela na nic teda. Ne! Fuck. Já přísahám, že jsem mačkal šipku dolů. Ale... stalo se něco a já jsem umřel. Ano, jak jsme přišli o jeden život. Nevadí, nedá se nic dělat. Občas prostě lidi přijdou o jeden život. To není nic extra hroznýho, ne? Jako nebylo by, kdyby jsme dostávali nějaký normální itemy, samozřejmě. Takhle je to na nic, jo? Vlastně pozbírej to. Pozbírej to, k těm se stejně nedostanu. Pokud nechci použít bombu, což jsem asi klidně mohl. Ale... to nevadí, tak... Bum, bum. Vybouchněte všichni, pokud možno. Tak, já se těším na to, až Bumfriend se vyvine v tak velkýho Bumfrienda, který bude s náma i střílet. Víš co, tohle si vem. Jsem tě říct, víš co, tohle si vemu já. A pak se to vůbec nestalo. Tak hop, hop. Paralysis, tak to nechci. Už se vyvinul? Už se vyvinul. Tak to je... to je dobrý. To se mi líbí. Oh, shit. Já na tohle vždycky zapomenu. Na ten hrozivý výbuch. Jako na toho Grodyho to třeba bylo úplně super, jo? Ale... hop, tears up. Yes. Yes, yes, yes. To jsem chtěl. To se mi rozhodně zamlouvá. Hop. A matvej. OK, tak si to vem. A tady to jsem dostal já, takže to si vemu já. Co dělá tady ta věc? Jo, ten spawnuje mouchy. Aha. Tak toho bych možná taky měl shit. Co nejrychleji zabít. Děkuju. Ale to zrovna jako přímo nepotřebuju. Nicméně myšlenka dobrá. Hop, ne! Oh. No nevadí. Já jsem se kvůli té bombě... samozřejmě to... tak... zmrzní. Hop. Já ti sem hodím bombu. Tu sněz. A pak umři. Bohužel teda dostaneme z něj takovou věc, kterou... já jsem úplně zapomněl, že máme There's Options. Takže si radši vemu tady to. Tak. Death karta je super. Hop. Já ji možná použiju rovnou tady. Vidíte, to nebylo to tak hrozný. Čtvrtinu životů mu to sundalo. A já nevím, kdy se začne točit. Wow, to je možná poprvé, co se mi podařilo vyhnout Krampusovu točícímu tornádu smrti. A tohle jsem dokonce opravdu i chtěl. Takže si to vemu. A kde jsem ještě nebyl? Všude jsem byl. Aha, jenom se kouknu, jestli náhodou se nenachází... Secret room vedle Curse roomu. Ne, nenachází. Tak jo, tak asi můžu jít pryč. Nebo zkusím svoje štěstí ještě tady, což bylo ode mě teda velice nechytrý. Protože jsem s tím ztratil polovinu toho černého srdíčka. Ale to se nedá nic dělat. A ne, tohle jsem nechtěl zapnout. Sakra. Člověk jednou klikne vedle a zapne se mu něco, co nechce. Koukám, že My Shadow může spawnovat jenom dva familiary teda, podle toho, jak to vypadá, asi, já nevím, jdeme pryč. Já potřebuju sakra nějaký dobrý věci už, jako s tím, co mám, se rozhodně daleko nedostanu. A toho se trošku bojím, hop, jako ne, že bych zbytečně párkrát neumřel, jo.
nebo nedostal damage. Jako třeba teďka. Může tam k tomu, jo, může k tomu projít. Takže sice už má tělíčko, ale to neznamená, že... To neznamená, že nemůže procházet. Tak to je fajn. 14. Tak teďka by se mi hodil ještě jeden a najít obchod, samozřejmě. Takže to je můj plán. Hop. Tak jednoduchý. Proti těmhle je Mysterious Liquid opravdu dobrá. Nebo opravdu dobrý. Záleží asi na vašem pohledu na věc. Tak pojď, umři, ten nám zmizel. Hop. Tak jediný damage up, který jsem zatím dostal, byl z... Oh, shit. Byl z toho Lazarus efektu a to jako, myslím, že vám nemusím říkat, že to žádný extra velký damage upgrade není. Jo, tady to je dost špatný pokoj a já možná se z něj vybombím, protože stejně už v něm jako nebudu muset bejt vůbec, když se z něj jednou dostanu. Protože... Wow, to vypadá, že... No, dobrá, tak ho zničíme celý. Nebo jo, zničíme ho celý, já nevím, to bude hrozně nadlouho. Ne! Tak. Hop, a já jdu pryč. On šel přes ty bodáky. Mrcha. A já to vůbec nečekal. To jsem vůbec nečekal, já jsem se zabil, jo. Ale stejně jsem to nečekal. Tak. Anarchist Cookbook rozhodně nepotřebuju. Protože v podstatě tu samou věc už vlastním vždycky, když dostanu damage. A nepotřebuju ještě víc bomb, o který bych se musel starat. Tak hop. Ale jak říkám, na bose se to možná hodit bude. Uvidíme. Oh, karta, děkuju. The World. Takže použijeme na bose Empress kartu a pak se vrátíme pro The World. By se mi možná hodilo použít Empress kartu i tady. A nebo... Když se nad tím tak zamyslím, tady to. Jediný problém je, že jsem to celý pokazil tím, že jsem dostal damage. Oh, tohle jsem nechtěl dělat. No dobrá, nevadí to, už jsme to načli. Tak, tohle nám dovolí zopakovat celý patro znova. Což si vážně nejsem úplně jistý, jestli chci. Už... Takhle to máme jakože dost jen tak tak. Hop, tak. Modrý sr... Jo, to vlastně tohle tady pořád chci nechat. Tyjo, ta DC... Zase na druhou stranu Krampusová hlava. To je jediná damage, kterou máme. Jep, paráda. Takže to bylo přesně to, co jsem chtěl mimochodem, jo. Úplně přesně podle plánu. Absolutně bez pochyby. Ach jo. Co se to s tímhle ranem stalo? Něco špatného, nad čím nemám žádnou kontrolu. Já nemám ani ten klíč, abych se tam dostal teďka. Tak já nemám ani peníze, abych se tam dostal, takže... Na tom asi vůbec nezáleží. Oh, hej, shit. Taky hnusná ruka teda. Hop, tak. Oh, super. Super, super, super. Jedno překvapení za druhým. Jak se na to tak koukám. A jedno příjemnější než druhý, samozřejmě. Ale aspoň když nic jinýho.
Jak to, že jsem z něj dostal spousta peněz, nevíte někdo, protože jsem ho nezabil jako posledního, to je blbost, ne? Něco mě nemá rádo tady. Takže, já si vemu tohle z toho, tak. A dostanu tady spousta modrých srdcí. A pak si vemu i tady to, protože plánuju, že se stane Megapim. Tak. To byl super plán. Teď jenom doufat, aby to vyšlo. Jo. To bylo taky super mimochodem. Tak, hop. Jo. Mně to tak parádně všechno vychází. Kdybych měl aspoň takovouhle damage, tak bych to nějak jako zvládnul a nestěžoval bych si. Ale to vůbec kolik? Vidíte? 4 čárky. To je proto, že teďka máme asi tak 2,5 damage. Teda ne teďka. Jako kdybych nepoužíval tu Empress kartu. Tak máme tak jako 2,5 damage. Hop. Tak. Umři, super, ty taky. OK. A já teda jakože vemu D6. Jo. Protože tý neodolám, jak by vám říkal. Možná jsem měl rerollnout ten obchod, teď mi to tak napadlo. To mě napadlo trošku pozdě. A taky jsem mohl rerollnout i tu Krampusovu hlavu. To jsem možná měl udělat. Než jsem vyplejtval všechny peníze. Sakra. Děkuju pěkně. Tak, mám pár rerollů, tak to můžu rerollnout tady všechno. A ne. Tam nejsem s ničím spokojený. A tu blue cap bych si možná i vzal, jo. Ale teda jenom, když bych musel. Tak, OK. Začíná mít aspoň nějaký životy, což je samozřejmě pěkný. A stejně bych se musel, protože chci tu World kartu. Takže ještě jsem si musel jít nabít tu D6. Jinak bych na to určitě úplně totálně zapomněl, jak se znám. Tohle bude ještě zajímavý run, mám takový pocit. Tak, pojď. Super, to jsem zase nechtěl, ale nedá se nic dělat. A jdeme pryč. Máme aspoň spousta životů. Když teda jako aspoň nemám nějakou damage. Já přemýšlím, jestli mám ty plamínky ničit. Nebo jestli je ničit nemám. Pojďte. Tak. Připadám si jako trpaslík. Nebo ne trpaslík, ty jsou možná moc velký. Jako gnom. Zaseknutý na tom, na kuličníkovém stole. Chudák se z toho nemůže dostat a všude tam běhají koule. Tak. Nebo, jo, jsou to koule. Co jiného by to bylo? Já jsem chytře použil tam tu ruku, aby zničila tu jednu lebku. Bohužel, ale to nepřineslo žádný ovoce, protože v té lebce nic nebylo. Už se konečně rozhodli. Tak jo, už jsme tady odpočívali dost dlouho, tak začneme spawnovat nějaký pavouky, ne? Hop. Tak, ten se zaseknul. OK, dobrý. Empress karta, další. No, jde. Tak to bych možná mohl použít, ale asi ne na bossovi, protože chci world kartu do dalšího patra. Chci world kartu do dalšího patra? Asi jo, ne. Nemám jediný důvod nechtít world kartu do dalšího patra. Tak. Pojď. Taky umři. Jako, ne, že by to bylo nějak složitý, jo, ale on přijde nějaký pokoj, který nebude tak jednoduchý jako třeba tenhle pokoj. A všechno to zle skončí. Já si to vlastně nemůžu vzít. Sakra, ale můžu se aspoň dozvědět, co to dělá, ne?
Well, hell, there is a small chance when using a tarot card or pill that a copy of it will be dropped on the floor next to you. Aha, takže když použijeme pilulku nebo tarotovou kartu s tímhle trinketem, tak máme malou šanci, že se to skopíruje vedle nás. Oni se odsaď nemůžou dostat. Se možná neměl rozbíjet ty lebky teda. Teď mě napadlo. Hej! Au! Tak, znič tady to. OK, dobrý. Tohle je divný pokoj. Tím, že se o tam tak nemůžou dostat, tak to působí fakt zvláštně. Jako chyba v designu. No já jsem si celkem jistý, že jako nějaký účel tenhle pokoj má. Akorát jsem ještě nepřišel na to, jaký. Tak si to vem, pojď. Já myslím, že teď, než se vyvine dál, tak potřebuje nějakých 12 centů, nebo co tam bylo. A kdybych mu je pořád nebral, tak by to bylo jednodušší. Tak. Hop. OK, dobrý je, že z Mysterious Liquid na ně můžu střílet i zepředu samozřejmě. Takže to se vážně hodí. Hop. Tak doleva, protože proč ne? Jako nemám mapu, protože evidentně odmítám použít World Cartu. To znamená, že wow, stejně musím typovat. A ta poslední umřela nějak rychle. Něco na mě zkoušej. A ne. To jsem tam nemohl dostat aspoň small rock. To by bylo opravdu, opravdu pěkný, kdybych ji tam viděl. Takový příjemný překvapení. OK. Tak já se podívám, jako ten item za 7 centů nevypadá... Oh shit. Nevypadá nějak extrémně lákavě. Ale... Zvlášť, když mi všechny peníze veme tady ten trotl. OK, tak ještě jednou. Hop. A evidentně... Ještě párkrát. Tak, seghead. More sex. Oh, more sex. Ach jo. Myslím, že teďka už střílí i s náma? No jo, teďka už střílí i s náma. No, tak si tady ten penízek vem. Tak, teďka teda to vypadá, že se vyvine za nějakých 12 centů. Takže v tomhle případě 11 centů, pokud počítám dobře. Já myslím, že počítám dobře. Oh, takže mi místo všech věcí, které dostaneme... Protože tam byl předtím klíč, že jo? A teďka se to proměnilo v ten sex zase, pokud jste si nevšimli. Já myslím, že jste si všimli teda. Že bych vás velice podceňoval, kdybych si myslel, že jste si nevšimli. Tak. Baterka. Wow, okay. To je dobrý. Two of Diamonds nám zdvojnásobí peníze. Jak všichni z vás dozajista vědí, což teďka nepotřebuju. Tak vím, že můžu rerollnout dvakrát treasure room. Neměli jsme tady ještě někde full kartu na tomhle patře, nebo to bylo na minulé? To bylo asi nějaký z minulých pater. Tak vím, že můžu dvakrát rerollnout treasure room, což si říkám, že to je fajn. Protože tam může být spousta... můžu dokonce ještě víckrát rerollnout treasure room. To je příjemný. Hop. Tak no, jak si teďka přeju, aby jsem měl z toho Krampuse Lump of Coal. Docela dost si to přeju, nebudu vám lhát. Ale na to už je samozřejmě pozdě. Jako ta Krampusová hlava taky chvilku byla účinná. Ale opravdu jenom chvilku. Glass Cannon? Jo, to je ta jedna strašně velká slza. Já jsem úplně zapomněl, co to dělá. No, tak musím říct, že to mi lehce zkazilo náladu teda.
protože jsem na tom byl se životem a opravdu dobře. A pak přišel Glass Cannon a já jsem úplně zapomněl, že po tom, co ho použiju, tak na tom se životem a budu opravdu špatně. Takže paráda. Od Mushroom nechci, to bych měl ještě méně damage. Jako měl bych fire rate úplně skrz střechu, jak se tak říká. Jenže bych neměl žádnou damage, jo. Takže co to sakra je? The Wiz? Double Wiz? Oh shit. Tady někdo nechce, abych vyhrál. Ach jo. Co jsem komu proved, že mě takhle trestáš, kdokoliv, kdo mě trestá. Protože tady to jako pěkný, máme double shot, jo. Ale máme stupidní double shot, takže žádný pěkný. Pěkně hnusný je to. No, tady nic nepotřeba, to HP up nebyl, je to amnýža místo toho, takže OK, nevadí. Jdeme zkusit zabít mámu. I když mám takovej pocit, jako je bodnutí nože, takže si myslím, že jsme bez šance. Co se tady sakra děje? Nechte mě bejt. Jděte pryč. Dobrá, myslím, že je na čase použít, i když mi to asi moc nepomůže, Empress kartu. Ach jo. Jděte pryč. Všichni. Jděte ode mě pryč. Já vážně nevím, jak se mám chovat v této situaci, když mám tenhle double whiz shot. A to jako vím, že už jsem ho někdy měl, ale samozřejmě, že jsem si... Oh, fuck. Nepamatoval, co ta věc dělá, že jo. Jinak bych si ho rozhodně nevzal. Mě zajímalo, jestli to funguje s tím, třeba s Brimstone, no nemůže fungovat s Brimstonem, přece ne. Tak. No tak, jděte ode mě pryč. A já jsem zvládnul zabít mámu. Kdo by to byl čekal, že se mi to podaří? Já myslím, že to můžu považovat za úspěch, ne? S tím, jak na tom jsme. A jako, že jsme na tom fakt bídně. Nejhorší na tom celém je, au, že musím spoustakrát umřít ještě. To je úplně zdaleka to nejhorší. Hop, ale tohle mi trošku v tom umírání pomůže, teda jako respektive naopak. Že mi pomůže přežít. Jako kdybych třeba dostal tam double shot, tak bych měl aspoň nějakou šanci. Ach jo, takhle jsem hrozně na holičkách, ještě v tomhle pokoji. Fuck. Yes, pojď, Joker Room. Joker. Tak tohle je teda konec. Jako ne, že by mě ten Abaddon zachránil, asi ne, dal by mi nějaký životy navíc samozřejmě, dal by mi navíc 1,5 damage, ale to by stejně nestačilo k vítězství. Ach jo. Ale rozhodně
Já jsem si vůbec taky nevěděl, já jsem říkal, jo, vemu si Abaddona v pohodě, stejně mi potom dá životy, takže nezáleží na tom, jestli dostanu damage nějak z těch bodáků, takže jsem se na to nesoustředil. No a ukázalo se, že jsem se na to měl soustředit. Wow, my máme strašně, strašně velikánskýho toho. Strašně velikánskýho Bumfrienda, který jde po nepřátelích a zabíjí je. Tak. Ne! Já jsem chtěl vzít tu pilulku. No, jsem rád, že s tímhle ranem je konec teda. Protože to byla šílenost. Nezapomeňte hodit like video jako obvykle. Pokud se vám líbilo, když třeba normálně nedáváte, jako tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud jste viděli z videa, mě já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.